Ahoj, tady Roman Macháč a dneska bych se s vámi chtěl podělit o 15 skrytých funkcí na telefonu s Androidem. Jako první tip tady pro vás mám historii oznámení, což je funkce, kterou využijete hlavně ve chvíli, kdy jste odklikli nějakou notifikaci a vlastně vůbec nevíte, co v ní bylo. Budete se k ní chtít vrátit, to znamená, že půjdete do nastavení, aplikace a oznámení, oznámení a potom tam máte kolonku historie oznámení. V tu chvíli uvidíte v telefonu veškeré notifikace, které přišly a vy si můžete jednoduše vyfiltrovat, kterou potřebujete vidět. Další užitečnou funkcí, kterou si musíte nejprve zapnout, je režim více uživatelů. Je to funkce, která slouží primárně proto, když chcete někomu telefon půjčit a nechcete, aby se hrabal ve vašich datech, zprávách a tak dále. Proto si to jednoduše můžete zapnout pomocí nastavení, kdy půjdete do systému, zvolíte tlačítko více uživatelů a tam si jednoduše tu kolonku zapnete. Potom se k ní můžete zpětně vrátit skrze ovládací centrum. Další užitečnou funkci, kterou spousta lidí pravděpodobně nezná, tak je sdílení Wi-Fi. V případě, že máte nějaké těžší heslo, to znamená, je to kombinace čísel, velkých malých písmen a tak dále a nechcete ho zbytečně vysvětlovat, tak můžete jít do nastavení wi tam si kliknout na tu wi na kterou jste zrovna připojení skrze ozubené kolečko a tam je tlačítko sdílet. Tohleto tlačítko vygeneruje QR kód, který následně může daný uživatel naskenovat a jednoduše se připojit na wi -Fi. K čtvrtou funkci, kterou bych chtěl tady zmínit, je takzvaná adaptivní baterie. Tahle ta funkce je velmi šikovná v případě, kdy máte více aplikací spuštěných na pozadí, ale nechcete, aby vám žrala baterku. Když tu funkci zapnete, je to konkrétně přímo v nastavení telefonu, sekce baterie, tak telefon se postará o to, aby zjistil, jaká aplikace tahá nejvíce baterie a v tu chvíli ji dokáže optimalizovat tak, aby ta baterka zkrátka nebyla tolik ždímaná. Jenom prosím vás pozor, v případě, že si zapnete tuto funkci, tak nezapomínejte na to, že některé notifikace z aplikací mohou být zaslány o něco později. Pátá funkce, tak ta je opravdu skrytá. Když si totiž otevřete spuštěné aplikace neboli multitasking, tak v tu chvíli se vám samozřejmě zobrazí aplikace, které zrovna máte spuštěné. No a pokud kliknete na ikonku té aplikace, tak tam najednou se vám rozbalí menu, na kterém uvidíte rozdělení obrazovky. Na to, když kliknete, tak najednou se vám ta původní aplikace dostane nahoru displeje a dole uvidíte místo, kde si můžete přidat nějakou další aplikaci. Na to kliknete a najednou můžete fungovat na dvou obrazovkách. Jenom připomínám, že všechny aplikace tohleto neumožňují. V případě, že chcete si s někým psát a tak dále, tak v jednom okně můžete mít otevřený chat, zatímco v tom druhém třeba YouTube poslouchat písničky, koukat se na nějaký live stream a tak dále. Šestý tip míří ke všem těm lidem, kteří se chtějí zbavit nativních aplikací. V případě, že opravdu takovouhle aplikaci už předinstalovanou nebudete chtít mít v telefonu, tak není z jednoduššího než jít do nastavení, konkrétně do kolonky aplikace a oznámení, kde uvidíte seznam veškerých aplikací, které máte. V případě, že si rozkliknete potom nějakou nativní aplikaci, což může být třeba Google Assistant, tak najednou uvidíte malou kolonku a v té bude deaktivovat. Tudyž zmáčknete, tak v tu chvíli se vám aplikace u vymaže z telefonu. Sedmý tip pravděpodobně možná znáte, ale ještě z toho nikde nepoužili, a sice záznam obrazovky. V případě, že budete si chtít nahrát cokoliv na svém telefonu, ať už je to hra, nebo nějaké Instagram storíčko, nebo naopak chcete někomu poslat návod, tak je úplně jednoduché, když půjdete do ovládacího centra, kliknete na tlačítko záznam obrazovky, tak v tu chvíli se vám vyhodí upozornění, že začne nahrávání, to odkliknete a potom máte 3 sekundy na to se připravit, abyste mohli začít nahrávat. Ne každá aktualizace je dobrá aktualizace a proto osmý tip směřuje všem těm lidem, kteří nechtějí používat automatické aktualizace. Jako první se Podíváme na aktualizaci systému. Když půjdete do nastavení, konkrétně do kolonky aktualizace systému, tak si můžete vypnout tzv. chytré aktualizace. To znamená, že vám Android nebude automaticky aktualizovat nejnovější verzi. A pokud nechcete automaticky aktualizovat i hry nebo aplikace a tak dále, tak půjdete do Google Play a v tu chvíli se tam můžete v nastavení vašeho účtu taktéž tuto službu deaktivovat. Devátou funkci určitě ocení všichni ti, kteří používají v Google Play více karet najednou. Podržení tlačítka zamknutí nebo vypnutí toho telefonu, tak se vám zobrazí nabídka všech karet, ze kterých si můžete vybrat, kterou zrovna chcete platit. Režim nerušit pravděpodobně všichni znáte, ale co už možná nemusíte vědět, je fakt, že v případě, že si dlouze podržíte na tlačítko Nerušit přímo v centru, tak se dostanete do detailu, kde si můžete dále navolit kdo může probourat vlastně tenhle ten režim, když ho máte zapnutý. To znamená, můžete si tam nadefinovat různé kontakty, můžete si tam nadefinovat i to, jaké aplikace vám mohou v případě zapnutého režimu nerušit, odeslat určitou notifikaci. Jedenáctý tip patří všem pokročilejším uživatelům. V případě, že vám aplikace blbne, padá a tak dále a nepomohla ani restart, tak můžete jednoduše vymazat mezipaměť. To uděláte tak, že půjdete do nastavení, aplikace a oznámení, dále do úložiště a mezipaměť. A přímo v detailu té aplikace uvidíte, že můžete pročistit mezipaměť nebo rovnou celou aplikaci násilně ukončit. Pokud vymažete tu mezipaměť neboli cache, uvolníte tím jisté místo v aplikaci a je dost pravděpodobné, že se bude chovat mnohem lépe. Teď mám pro vás návod, jak se můžete stát vývojářem snadno a rychle. V případě, že chcete využít nějaké pokročilejší funkce nebo si vyzkoušet něco úplně nového, tak můžete jít do nastavení telefonu, konkrétně úplně dole najdete kolonku informace o telefonu. A úplně dole opět najdete takzvané číslo sestavení. Pokud na něj kliknete pětkrát, tak se automaticky stáváte vývojářem. Tedy když jste se úspěšně stali vývojářem, tak mám pro vás jeden zajímavý tip, který určitě oceníte. Když půjdete do nastavení, konkrétně do kolonky systém, tak se vám tam v tu chvíli objeví kolonka pro vývojáře. Následně, když si ji rozkliknete, tak tam uvidíte hned několik možností. Co já konkrétně doporučuji, tak pokud budete scrollovat dolů, tak uvidíte Tři animace, které se dají vypnout, a sice okna, přeměny a délky. Pokud si tyhle ty tři animace vypnete, tak věřte tomu, že váš telefon se rapidně zrychlí. Předposlední typ bude jeden z těch nejvíce praktických. V případě, že se vám blbě píše na klávesnici, kterou zrovna máte nastavenou u svého Androidu, tak věřte, že si ji můžete jednoduše změnit. V případě, že píšete nějakou SMS, tak se vám u klávesnice vždycky ještě objevuje takzvané ozubené kolečko. Na to, když kliknete, tak se vám objeví nabídka, kliknete na předvolby a tam si můžete nadefinovat svou vlastní výšku klávesnice. Máte tam na výběr celkem Sedm možností od té extrémně nízké až po extrémně vysokou. Věřím, že v takové nabídce si určitě vyberete. No a pokud jste se vdrželi koukat až do samotného konce, tak mám pro vás takový menší vtip jako vývářů. Pokud půjdete do nastavení telefonu, konkrétně informace o telefonu, tak tam uvidíte verzi systému. Na to, když kliknete, tak se dostanete samozřejmě do nastavení, ale pokud si kliknete na verzi Android systému několikrát, tak se vám zobrazí takový menší easter egg od vývojářů. Blížíme se na samotný konec tohoto videa a ještě předtím, než ho úplně ukončím, tak mám jednu důležitou zprávu. Všechny funkce, které jsem vám tady ukazoval, tak jsou natáčeny na čistý Android. To znamená, pokud máte Xiaomi, Samsung nebo jinou nástavbu, tak je dost možné, že to nebude úplně fungovat. Každopádně, ještě na úplný konec videa mám na vás jednu otázku. A sice znali jste všechny funkce, které se vám dneska ukázal, a pokud ne, tak použijete nějakou, dejte mi vědět dolů do komentářů.